Tajemné nápisy, betonové monumenty, skrytá videa a nápovědy. Již za 10 dní vstoupí do kin velmi očekávaný a tajemstvím zahalený snímek One Man Show The Movie a my pro vás dnes shrneme veškeré informace, které o tomto projektu zatím víme. Zároveň tu dnes budeme i trochu spekulovat, takže všechny informace berte s malou rezervou. Symbol. Pojďme začít tím, co je nejvíce očividné. Nový symbol, který reprezentuje Kazmův film, je očividně inspirovaný žlutým trojúhelníkem, jež Kazma používá dodnes. Vzhledem k tomu, že po 4 letech však přichází něco nového, musel se změnit i znak. Vizuál je děsivější a je do něj vložen kříž, který by mohl symbolizovat ukřižování Ježíše Krista. Když totiž spojíte starý znak a kříž, na kterém byl Ježíš ukřižován, vznikne vám právě stejný symbol. Má tedy nový film něco společného s ukřižováním Ježíše? Upřímně si to nemyslíme. Spíš se jedná jen o chytře vymyšlené spojení dvou známých znaků, za kterými stojí známý designér Lukáš Veverka. Možná se mýlíme, ale jedno je jisté, znak za pár měsíců obletěl celou Českou republiku a dostal se i do videí známých youtuberů. Symbol zatím bereme jen jako poznávací znamení filmu, mnohem důležitější podle nás budou runové symboly, které jsou vyryty do 90 betonových kvádrů v Lysé nad Labem. Přesah do reality. Symboly zcela očividně budou souviset s přesahem do reality, o kterém se neustále mluví. One Man Show Movie má být prvním celovečerním filmem, který bude pokračovat v realitě a vzhledem k poslední Kazmově akci, kde se hledalo zakopané auto, se dá očekávat, že půjde o další hru. I TikTokový účet, který jako první začal šířit zprávu o chystaném filmu, se jmenuje The Final Game. Očekáváme tedy, že nikdo, kdo film v kině neviděl, se nebude moci zúčastnit samotné hry a proto je tak důležité vidět vše jako první. Je několik možností, jak by vše mohlo probíhat. Divák bude sledovat snímek, kde se po dobu celé stopáže bude objevovat více vodítek, jež mu napoví v dalším postupu. V tomto případě bychom určitě doporučovali vzít si sebou do sálu zápisník a tušku, protože jak všichni víme, v kině se nefotí ani nenatáčí. Další možností je samotná vstupenka. Nedivili bychom se, kdyby lístek do kina fungoval jako vstupenka i do samotné hry. Nebo je tu ještě možnost, že ke vstupence dostanete černou hrací kartičku, přesně tu, která je vidět i na plakátě. Ta by následně fungovala jako vstupenka do hry a snímek by dal všem několik větších vodítek, podle kterých se musí řídit. Objevovaly se i názory, že po promítání budete muset znovu poslat SMS, ale toto jsme hned zavrhli, jelikož dle našeho názoru koupit si lístek do kina naprosto stačí. SMSka samozřejmě odkazuje na zakopání auta, které proběhlo v roce 2021. Upřímně tato skutečnost nám nejvíce vrtá hlavou. Bude s chystaným filmem nějak souviset? V traileru se objevily ukázky z hledání auta a i samotný Kazma tehdy pronesl, že je to teprve začátek větší věci. Může to tudíž být pokračování, anebo, což si myslíme my, si jen Kazma vyzkoušel určitý druh hry, ze které mohl čerpat nabité zkušenosti pro letošní projekt. Dva filmy. Pojďme se ještě na chvíli povinovat samotnému filmu. Když jsme viděli trailer, tak to působilo, jako bychom chvíli viděli vymyšlený děj a chvíli film o filmu. Z Kazmova prohlášení v Karlových Varech již víme, že snímek Tajný zákop je pouze součástí připravovaného projektu One Man Show Movie. Ale je tomu skutečně tak? Momentálně se nám nabízí několik možností, tak je pojďme rozebrat. První možnost je, že celý film je natočen jako smyšlený příběh, který zahrnuje i natáčení filmu Tajný zákop. Vše by tedy fungovalo jako samostatná jednotka, kterou lze shlédnout klidně i za 5 let a stále se bude člověk bavit. Během toho se však samozřejmě budou ukazovat vodítka, jež pomohou divákům v nadcházející hře. Druhou možností může být skutečnost, že jsou filmy skutečně dva. Na Kinoboxu si můžete všimnout, že jak One Man Show Movie, tak i Tajný zákop mají své oddělené profily a tváří se jako dva rozdílné filmy. Vše by tak mohlo probíhat způsobem, že nejdřív se promítne Kazmův film a za několik týdnů by měl premiéru i Tajný zákop. Proto, abyste rozluštili celou hru, byste museli vidět oba dva filmy, přičemž každý by fungoval jako vodítko, ale v různých fázích hry. Dokonce by mohl druhý film být až za 99 dní po premiéře prvního, jelikož číslo 99 stále svítí na pomníku v Lysé nad Labem. Tím by bonton film zajistil pro oba své snímky obrovskou propagaci a mohlo by si vše pomoct víc než Barbie a Oppenheimer. Na druhou stranu nutnost vidět i druhý film by mohlo spoustu diváků pobouřit, protože by odpověď chtěli znát už teď. Upřímně nezná se to ani příliš pravděpodobné, jelikož Kazma ve Varech zmínil i skutečnost, že známí herci z plakátu natáčeli pouhý jeden den, což by asi na samotný film nestačilo. Tajný zákop, u kterého zatím neznáme ani datum premiéry nebo stopáž, tedy nejspíš bude opravdu součástí One Man Show Movie, přičemž samotný název může narážet na předchozí nebo další kopání. Uvidíme. Jak by mohl film vypadat?
Zkusíme se ještě na chvíli pozastavit nad tím, jak by vlastně celý film mohl vypadat. Verzi, kde vše působí jako vymyšlený příběh z vodítky, jsme si už řekli, ale je tu ještě pár variant. Možné také je, že snímek není dotočený. Vzhledem k předchozí Gazmově tvorbě se dá předpokládat i to, že film se stále natáčí a my všichni v něm hrajeme. Natáčí se to, jak moc velkou pozornost snímek vzbudil, natáčí se lidé, kteří chodí k pomníku a možná se natáčí i všechna YouTubeová videa, které o filmu mluví, jako například to naše. Vše by tak skončilo tím, že bychom 17. srpna viděli celé Kazmovo reálné dobrodružství, které stále pokračuje, jenž završí celovečerním snímkem. To, že by to filmem skončilo, nám však nepřijde moc reálné. Je sice možné, že se stále natáčí, ale film podle nás odstartuje už dříve zmiňovanou hru. Tudíž by ale snímek nemusel mít konec. Ten by totiž vznikl až potom, co někdo dokáže rozluštit symboly a vyhrát hru. To se nám jeví jako mnohem pravděpodobnější a snímek by tím skutečně skončil v realitě, přesně jak všude říká. Zajímavá myšlenka je i verze, kde by Kazma v průběhu filmu promlouval k divákům. Snímku by to dodalo větší atmosféru a pocit toho, že se skutečně vše odehrává právě v ten moment. Trailer. Pojďme se teď ale podívat na to nejzásadnější a tím je samozřejmě dnes už veřejný trailer. Co všechno jsme z něj dokázali vyčíst a co tedy máme očekávat? Začneme tím, že Kazmův tým si vše bedlivě hlídá, takže spousta věcí je skryta za cenzurou, ale i to nám dokáže dost napovědět. Hned na začátku traileru zazní věta, nad kterou se zatím moc nikdo nepozastavil, což nás upřímně překvapuje. Kazma prohlásil poslední velká akce. Znamená to tedy, že tímto projektem celá One Man Show končí? Už dříve zmíněný TikTokový účet se jmenuje The Final Game. Vše to tedy působí tak, že potom už nic jiného nevznikne. O co tedy Kazmovi jde? Chce dát lidem odměnu za to, že ho celé ty roky podporovali a sledovali v podobě velké výhry? A co vlastně může být ta výhra? Pokud je to poslední velká akce, tak by mohl Kazma výherci předat pomyslné žezlo, něco na způsob Willyho Wonky. K tomu nás však nic jiného nevede, takže to asi není moc pravděpodobné. Ale je možné, že o výhře jsme se dozvěděli už v traileru. Na konci jsme slyšeli, že Kazmův tým omylem ukradl 30 milionů korun. Právě o těchto 30 milionů korun by se mohlo hrát. Pokud by tomu tak skutečně bylo, tak by se bez pochyby jednalo o nejvyšší výhru v podobných typech soutěží. Například výhra v Survivoru by najednou vypadala jako drobné. Celý snímek údajně stál 73 milionů, není to tedy nereálné, i když 30 milionů ze 73 je stále dost velké procento, ale uvidíme, třeba jsme se trefili. Trailer nám také ukázal spoustu záběrů z cirkusu, což nás opět přivádí zpět k zakopanému autu. Způsob, jakým se tehdy povedlo Kazmovi zakopat auto na poměrně veřejné místě, je ten, že tehdy na tomto místě stál cirkus, který posloužil jako úkryt při kopání. Po tom, co cirkus odjel, auto bylo už pod zemí a nikdo nic netušil. Je tedy poslední projekt propojený i s tím letošním, nebo slouží jenom jako připomínka? To zatím nevíme. Zmíníme ještě pár detailů. Jako první, který je opravdu minimálně viditelný, je to, že se v traileru v čase 0:28 během jednoho frameu objeví Shopaholic Adele. Já vím, kdo to je! Já vím, kdo to je! Hned první frame! Kdo to je? Je tedy Adéla pouhým Kazmovým výtvorem, jak všichni tvrdí, nebo si jeho tým pro nás čmuchali připravil malé překvapení, aby tím odvrátil pozornost od skutečnosti? My se tedy spíš přikláníme k té druhé variantě, ale zmínit jsme to museli. Posledním malým detailem jsou i závěrečné titulky, které sice nic moc neprozrazují, ale můžete si všimnout, že ke konci je místo jmen vidět malý vzkaz. Dnešní video zakončíme dvěma teoriemi. V traileru to celé vypadá, jako by už bylo po všem a zmiňovaná velká akce proběhla. Co když už vše skončilo a nikdo o tom nic nevěděl? Co když už celá hra proběhla a my jako diváci byli pouze pozváni do kina, abychom to celé shlédli? Přesně takto totiž fungovaly všechny Kazmovy epizody One Man Show. Kazma a jeho tým provedli velkou věc a my jsme posléze mohli vidět díl, který nám ukázal, že za vším stáli oni. Co když tedy Kazmův tým provedl něco, co jsme všichni měli celou dobu před očima, akorát jsme o tom nevěděli. Ačkoliv nám ta myšlenka přijde celkem zajímavá, tak by tu pak neseděl fakt, že po skončení filmu to teprve všechno začne, takže tato teorie nejspíš nebude pravděpodobná. Úplně na závěr se ještě pozastavíme nad takovou drobností. Trochu jsme přemýšleli, proč je téměř všechno v anglickém jazyce. TikTokový účet se jmenuje The Final Game a ne poslední hra. Všechny promovací věty jsou řečeny v angličtině a také jediné peníze, které jsme viděli, jsou dolary. Proč tomu tak je? Proč se nad větami v traileru vždy ukáže zároveň i anglický nápis? Možná to nic neznamená a Kazmovi se prostě angličtina zdála jen údernější. Dolarové bankovky jsou také lepší, jelikož mají hodnoty stejnou barvu na rozdíl od těch českých.
ale je tu i malá možnost, že to něco znamená. V traileru jsme mohli mimo jiné vidět i lidi, co nastupují do letadla českých aerolinek. Je tedy možné, že to neskončí jen v Česku. Je možné, že samotná hra zahrnuje i zahraničí? Nevíme. Možnost proto ale je. Jen nás nenapadá žádné vodítko, které by směřovalo na konkrétní místo. Maximálně tak cesta Santiago de Compostela, kterou Kazma prošel a natočil o tom dokument pro českou televizi. Tak jako tak, nakonec si jen přece budeme muset počkat do 17. srpna, kdy se snad dozvíme, co za vším stojí. Napište nám do komentářů, co si o tom všem myslíte vy. Nezapomínejte na to, že v dnešním videu jsme se snažili hodně polemizovat a ne vše jsou ověřená fakta. Upřímně, tady to ani jinak nejde. Děkujeme mockrát, že jste video dokoukali až sem a nezapomeňte se podívat i na naše Hero Hero. Loučí se s vámi vaše filmová sedmička.